velký zápas České ligy, to pro vás vítězství 6-3, stáli jste vlastně dva zápasy ve třech dnech. Jaká byla ta dnešní míra? Těžká, obojovaná, my jsme... I když jsme úplně nezvládli první třetinu, tak jsme v ní byli aspoň dobří s balonem a to a odměnou nám byly vlastně 4 střelné goly. Díky tomu jsme vedli, ale potom nás podle mě 30 minut soustavně Česká Lípa tlačila. A v našich očích nám asi došly nohy, i to rozhodování na balonu tomu podle mě odpovídalo. A měli jsme tam velmi šťastnou minutu, kdy jsme vlastně dvěma slepenými góly odskočili a v tu chvíli mi přišlo, že jsme se vlastně nastartovali a těch posledních 10 minut zápasu jsme tam byli. Máte vlastně 29 bodů po nějakých 15 odehraných zápasech, s tím asi musí panovat velká spokojenost. Určitě velká spokojenost. My máme vlastně letošní sezonu rozdělenou na 6 vlastně měsíčních bloků a teďka se nám podařilo vlastně po Boleslavi získat další důležité body a pokud se nám podaří získat ještě nějaký v prosinci, tak vlastně pojedeme nad plán a v tu chvíli budeme ještě o toho víc radši. Tak děkuju a hodně štěstí v další zápase. Děkuji moc krát. Trenér Vladě Trčka hodnotí zápas Libercem. Plný poporážka 3-6, u nás ten zápas hodnotí jako vyrovnaný. Lípa asi dojela na neproměňování šancí, kde to bylo hodnotu sama. Určitě, stejně jako s Blackama, prostě tohle jsou ztracený 3 body. První třetině jsme dostali 4 góly, pak jsme si něco řekli o přestávce, stáhli jsme sestavu, ve druhé třetině jsme byli jasně lepší, tam jsme měli dát prostě minimálně 3 góly, dali jsme jenom jeden.